Jo. Takže... Takhle, a vy při mrkvi jste opravdu jako šťastný? No, je to takový, jako ta mrkev je, vlastně má trochu i sladkou chuť. A to jste šel hodně dolů. Jako. Ale ne, já jsem opravdu zapomněl na to, jak dobrá věc je mrkev. Jo. No tak já ji znám, mrkev, jako není to zase taková pecka. A vy si s ní hrajete, jako? Jasně. Že se s ní kočkujete? Ne, já bych si... Já kdybych nebyl tak zoufale vyhládlý, tak bych se s ní kočkoval možná, jo. Ale protože já, když ji uvidím, tak prostě se na ní vrhnu vyloženě, jo. A říkám, když potom teda, nevím, jestli se to hodí do tohohle pořadu, já bych mohl malířům, který mají rádi oranžovou barvu, prostě míchat barvy, jako ze svého těla, protože produkuju opravdu neuvěřitelně krásnou oranžovou. Prosím, jako myslím, když jdu na malou stranu, jo, ty velký se nebudeme bavit, to není úplně vhodný téma. Já myslel to právě, protože... To zase malíři by s tím moc nenamalovali, jo. Malíři, to může být zajímavý, ale na druhou stranu, tak známe to, jak to mají herci, často nemají čas na to, aby si dělali tu životosprávu tak řádně, představení a zájezd a tak dále. Takže vy, když je nejhůř, tak si dáte do kapsy pár mrkví. No, oni se prodávají takový sáčky, kde já mají... Já jsem se chtěl zeptat, kterou mrkev máte rád. Jo, tak to já vám řeknu velmi rád, jo. S tou mrkví je to takhle. Já mám moc rád dva druhy mrkve. Jedna je sladká mrkev, ta se prodává v takových krásných bakelitových kelímcích a je jich tam asi 10. Je bohužel na mě trochu měkká. Jo. Jo, to znamená, že je velmi... Lehce podlehne a mizí rychle. Velmi rychle pryč, jako velmi rychle pryč. A potom je druhá, to je baby karotka. A to je, ta už je oloupaná a má takový, jako, vypadá to jako ženské tampony. Ale nevím, jestli je to ideální příměr, ne, ale... No, ale nemá pojďme to, ho vzít. No. Jo, nemá to teda ten provázek, ale je to... Znáte nějak dobře ty tampony, že jo? Ano, to je pravda, no. Já jsem vlastně na té mrkvi, na té baby karotce jsem fakt začínal být závislý, protože to je fantastická chuť. Jo, a ono je to možná tím, že je malinká, ne, že máte k ní víc sympatí celkově. Zase kolik tak odhadem mrkve za den sníte? No tak řekněme kilo. Kilo mrkve? Ale u té malé mrkvičky to je teda pěkná hromada, to vám povím. Takhle, ona, mrkev je údajně dobrá na oči, to, abyste nechytba zedovku z toho. Jste neměl na sněhuláky je to dobrý. Jste nebyl jak Urbínek. Abych nebomrzl za chvilku. No ne, ale tak samozřejmě musíte to nějak vyvažovat, všechno to, čeho jste nechal, no. Jedna mrkev nenahradí, tak je to velký odříkání, ne? Odříkání to je, ale já říkám to přežírání, bylo už v mém životě opravdu dost. No já jsem říkal, já po tom alkoholu se mi vlastně jako nestýská vůbec, protože já jsem toho vypil fakticky hodně. No, máte pocit určitý sytosti vlastně. Jo, naprosto. Přesycenosti. Jste jako zalitej dostatečně. Zavlažený jsem. Zavlažený, ano. Jo. Ano. No ale na nějaký fyzické aktivity to můžete? Jo, to mě baví pořád. Mě pořád baví jako líst po skalách a baví mě chodit a baví mě... Teď jsem začal ještě dělat kliky a sklapovačky, to jsem nedělal 25 let. Tak to jsem a to děláte doma? Doma, ale taky to dělám třeba na zkoušce, když mám pauzu chvilku. Tak si jdete dát mrkev a sklapovačku. Mrkev, kliky a sklapovačku. A si vždycky říkám 3 mrkvičky, 20 kliků a takhle to mám jako... No tak ale je vidět, že vám to začíná plnit ten život určitým štěstím. Že si dáte mrkvičky, sklapovačky. No je to takové, řekněme, neúplně košaté štěstí. No. Je to taková znouzectnost, je to takový prostě putování. Malíř Komárek kdysi napsal knížku, která se jmenuje Pojednání o mé strastiplné pouti od kolébky až ke krematoriu. Ano. A já tu kolébku mám dávno za sebou, ale k tomu krematoriu se teda nějakým způsobem blížím, tak to je takové mé pojednání o mé strastiplné pouti od mrkve k mrkvi a posléze ke krematoriu. Takhle jako titul to nezní vábně, od mrkve k mrkvi, ale na druhou stranu si myslím, že pro mnoho lidí to bude inspirativní, že mrkev může být takováhle zachránkyně. A vy jste na to přišel náhodou? Na tu mrkev? No. Ne, to je jedna z mála komodit, které mi povolili. Takže jsem byl nucen, protože já mám třeba rád rajčátka. Že? No a rajčátka já nesmím. A jak říkáte rajčátka, to je vidět, že jako, že jste na ně emočně vázané. A okurečky taky máte rád? Čokoládičku. A všecko je to v prdelce, že jo? Nenávratně je to všechno v prdelce, ano. Přesně tak. A čili to je jedna z mála, kterou vám dovolili, a pak máte vyslovený zákazy nějaký, jo? No tak ty zákazy, to je prakticky všechno ostatní. To není ale možné. No mám tam 20% sír, potom tam mám nějakou rybu, ale ve vodě udušenou bez soli. Jo, tohle to je. To tam mrkve, ta udušená červená ryba ve vodě bez soli, to je opravdu. Já vím, ne to, jak když je leklá, no to nevím. No, no ne, ale a to všechno je důležité pro vaše zdraví teda, výsledky se zlepšujou, kila ztrácíte, ano. Čili vy byste mohl skončit jako úplně ready, jenom s tou mrkví. Já, bohužel, to jako, zní to strašně, ale je to tak, no, no. Je to smutné, no. A, takže ale to si jako musíte naplánovat a chvíli se na to chystáte, že dneska bude syrovej květák. Já si to určuju ráno, ať se mám na co těšit. Ať ten den není prostě jenom... A kolik jídelíte denně? Teď v současné době asi 4. 4, jo. No, ale dohromady by se to vešlo do větší kapsy u kalhot. No. Prosím vás, cítíte hlad? Ne, teď už ne. Zpočátku to byly muka, to musím teda přiznat. To je hrozný. A no. Já nemám dobrý povahový vlastnosti, když jsem hladový. Já nemám ani, když jsem sytej. Jo, takhle, takže u vás to ne. Takže, jo, u vás se nic nemění. Ne, ne. Jo. No, tak to je dobrý, že na vás to není jako patrný. U nás, když vidějí, že mi jde nálada dolů, tak mi rychle hodí nějaký žvanec a mně se to zlepší. A co vám házejí? Mrkev? Cokoliv, cokoliv. Kromě mrkve cokoliv. Ale tak druhá pravda je, že když člověku jde o zdraví, tak si musí dávat pozor a já to chápu, ale na druhou stranu, když vás to pracovně naopak ještě posiluje, tak je to dobrý. Já v současné době dělám vlastně jakoby 2 divadelní inscenace pro 2 premiéry, které mě teďka... Teď chystáte nějaký filmy, že jo? Něco takového se prostě všechno tady jako připravuje a musím říct, že vlastně jakoby, co se týče té zátěže pracovní, tak se mi pracuje mnohem líp. Jo. Hmm? No a tak vy byste měl mít dost nabídek, protože jste takový mužnej typ. Teda tam je hodně píšou ze zelenin. Jo. No, ne. No a strava zůstane stejná, jo? No k mrkvičce asi něco přidáme ještě. Jo. Hmm. Co máte vyhlídnutýho? O čem uvažujete? Zmínil jste ten kytáček. Ty sny jsou barevný, to musím teda říct. Jo? No, zdá se mi o jídle, to se mi nikdy nezdálo. A musím říct třeba, že se mi zdá třeba o hamburgeru. A jak? Vy spíte a najednou se objeví sám? Ne, vidím, jsem třeba v prostoru, kde si ho lidi náramně užívají. Žerou hamburgery. Jo, a já se k ním nemůžu dostat. Jo, oni si je někde berou. Oni si je berou, mají plná ústa. To jsem zažil někdy tohle dokonce. A žerou je před váma a vy... Jako ne, že by mě to dělali na schvál, ale prostě ne, ale... Vidím ty zlomyslné obličeje. Jak se dávějí hamburgery. Plná ústa prostě mletého hovězího. A já tam sedím a pláču. S mrkvičkou po ruce někde, ale... To tam právě nemám, kdyby tam byla mrkev, tak si řeknu, já mám aspoň mrkev. A tak si dejte k posteli misku z mrkví, když to na vás přijde, že si kousnete, ale... takže se vám zdá takhle o hamburgeru třeba? Jo, jo, jo. Nějaký jídlo ve snech? Ne? My teďka děláme takovou divadelní hru, kterou budeme mít u Bolka Polívky v divadle premiéru za 2,5 týdne, ta se jmenuje Mind Game. Aha. A to je hra, která pojednává o pánovi, který ve velkém zabíjel lidi a velmi si užíval lidský játra, který jedl. Takže musím říct, že my jsme toho poměrně dost plní, ten tým lidí, co to děláme, takže jsem si říkal třeba, jak chutnají lidský játra. Jste si říkal? No. Proč? Ne, to je žert, pro boha. No já vím, že to je žert, ale hrozně divné. Je. To je tak divné, že jsem se nad ním... Tak my tady celou dobu promíráme mrkvičky, květáčky a vy vytáhnete... Ne, vy jste říkal, jestli mám nějakou, ještě nějakou představu, co bych mohl jíst. No vy jste takhle začal vtipkovat nečekaně s lidskýma játrama, no. Tak já nejsem tak připravený, jako zase, abych jako si hned řekl, jo, už jsme ve fórech. Se bavíme o jídle, najednou mrkvička, hamburgery a najednou tohle. Ale tak v tomhle je to pro vás dobrý, protože to pro vás bude budit ještě odpor k tomu, že jo? Jo, přesně tak to je. Nebo zajímáte se, vy prý děláte takovou tu dulu, nebo jak se to říká správně? To jsem dělávala. Dělávala. Dula je ta pomocnice taková? Přesně tak. To já nevím. Je to vlastně žena, která jaksi nahrazuje takovou tu maminku, sestru, která normálně, že jo, na nějaký vesnici žena mohla očekávat, že kolem ní se sejdou, že jo, ta širší rodina a podobně, budou ji podporovat. V dnešní době žijeme izolovaně, toto nemáme, tak do jisté míry dula toto nahrazuje takovou tu ženskou soucitnou přítomnost, který namasíruje, podrží, popovídá se s ní, dívá se jí do očí, na to bohužel většinou lékařský personál čas moc nemá, tak tam můžeme podpořit my. No ale tak to jste dělala, říkáte, a teďko to hlavní, čemu se věnujete? hlavní. Ono je toho hodně. Ne, vy jste říkala... Máme nadační fond Šťastné Česko, tam se věnujeme tomu, co jsou důležité hodnoty pro naši společnost. Ale je to hlavně pro ženy, ne? Ne, Šťastné Česko, no já myslím, že štěstí se čeká... Ne, Šťastné Česko nemyslím, ale to, jak jste říkala předtím, že se zajímáte o věci, které souvisí s ženami nebo s jejich proměnou. Ano, nebo... Tak reprodukce, tam často ten muž je taky často potřeba, minimálně v jednom okamžiku, jak si na začátku. No, tak to... Je lepší, když je tam i potom. A tam je nějaký vývoj v tomhle ohledu? V tomhle ohledu, no u nás bohužel jako ten vývoj je trošku zpomalený a právě proto... A jaký jsou trendy? Tak třeba já jsem odjela rodit do Anglie, protože mi přišlo, že tam některé služby jsou jak lepší. Se v pokročilejším stádiu. No, a asi to uděláme teď. To asi budou. Jako myslíte ten servis v rámci porodu? A přesně tak. No a tak celkově jinak jsou tam nějaké inovace v rámci života žen? Celkově? Tak těžko posuzovat nějaké obecné trendy. Myslím třeba v oblasti sexu, nebo tak, jestli jsme taky pozadu? To si úplně nemyslím. Ne. Tam žádný, to je otázka vždycky toho daného jedince, že jo? Některé je pozadu, některé kupředu a kde se zrovna geograficky nachází. Ne, ale jestli jsou tam nějaký trendy, člověk by nerad něco prošvih nebo tak. V Anglii. No víte co, když jsem studovala jako genderové studia, tak na naší fakultě myslím, že nebyl ani jeden muž, který by byl na ženy. A z těch žen taky většina z nich měly určitou orientaci. Ale to je v rámci jako genderových studií, takže to je velmi specifická možná skupina. Proto studovali genderové studie. Já si to myslím, no. Já jsem tam byla asi jediná, která to studovala kvůli tomu porodnictví, no. Tak. Jo. No ale tak ono se všechno vyvíjí, tak by nebylo překvapením, kdyby v této oblasti probíhal nějaký vývoj a vy jako takový člověk, bych řekl, světa znalý a který tomu se věnovali studijně, tak byste třeba věděli, jaký tady máme hlavní nedostatky. Tak za těch třeba 10 let, dejme tomu, co se ženama se bavím o intimních tématech, tak asi bych řekla, že třeba na ten západ jsou ženy zpravidla více asertivní, trošku víc vědějí, co by rádi, co jim vyhovuje a tady u nás v Čechách pořád trošku platí, že jako jakási trošku povinnost, dělám to pro rodinu, pro manžela a bohužel si myslím, že ten jako potenciál z té rozkoše tady využitej zatím není. Není využitej potenciál z rozkoše? Ano, škoda. Velmi by to přispělo ke štěstí, zejména. Vůbec o tom není pochyb. Ne, ale třeba kdybych chtěl vybudovat nějaký takový tolerantnější společenství k té polyamorii a k takovému... To byste chtěl, jo? No tak já jsem pro ty odvážné věci vždycky. Tak to je hezký. No tak jak byste mě pomohla argumentačně, abych to mohl začít dělat v Česku? No, máte tady nějaké evoluční argumenty, že evoluční, jsou na to antropologické. No tak mi pomozte, jako já to nemám tak nastudovaný. Je kniha Sex a Dune, tak tam se uvádí Sex a úsvitu. Nevím, jestli akorát je, že je přeložena do češtiny, tam je spousta... Já nemůžu chodit s knihama, já musím velmi rychle... Ne, ale no to já musím pak něco nastudovat, ale to jste studovala vy a já bych potřeboval takovou radu, abych jako rychlokvaška mohl říct ty základní teze stručně, aby na to nekoukali s takovým jaksi omezením nebo odporem, tak aby to byla taková snadná, srozumitelná cesta. Nebuďme tak uzavřený, pojďme si trošku ten svět otevřít. A proč zrovna tímhle způsobem? No tak dobře, no tak mi řekněte jakým. No tak jak bych to měl trošku dělat, aby to mělo... Jak třeba, když se vrátíme k tomu rodičovství. No, myslím, ale pořád s tím rodičovství není ideální. To nebaví, no vy chcete to polyamory. No rodičovství je jiná kapitola. Dobře, ale jako by možná pro ženy je taková nejzásadnější. No to je určitě. Kde ta komunita... A to já si nedovoluju zatím, já jsem v těch začátcích jenom polyamorie jako prostě určitý uvolnění pro ty, co... Jako ty, co chtějí být takhle v těch svázaných dvojicích, ať jsou, a pak jsou ty, co chtějí trošku jinak. Tak jak bych se k tomu mohl dostat nějakýma tezema, kterýma bych jaksi mohl apelovat k tomu, že to není žádný zvěrstvo? A proč by to bylo zvěrstvo? No právě, no, tak ale to jsem myslel, že mě pomůžete jako člověk, který je v tom fundovaný. No tak fundované, já jsem to nikdy nestudovala, to se mě ptáte na základě... No ale jste takovej... Já si jenom jako myslím, že osobní svoboda je fajn. Když to všichni tři chtějí, souhlasí s tím, baví, to proč ne? 4, 8 klidně, koho co baví. No ne, to může být celý společenství takový, který říká, to si žijte tady v těch dvojicích, ale my už jsme to opustili, my už jsme dál. Bylo pár pokusů. Některé se podařily, některé ztroskotaly. Jako naráží to, že jo? Naráží to na osobní lidský, různé zranění, žárlivost, pocit přece jenom majetnictví, že jo, potřeby cítit se výjimečnej. Naráží to právě na ty společenské předsudky, protože každý na to ukazuje prstem. No to jsem myslel, to jsem měl na mysli. Jak to zbavit těch předsudků, že na to pak ukazujou, že to je jako svinstvo. A myslím, že když jsou všichni šťastní a postaví se za tím, že jako jim to vyhovuje, tak je to nejkrásnější cesta příkladem. Ale těch příkladů je hodně málo v rámci jakoby. A vy jste velký příznivec Bhutanu, že jo? Ano. Ano, mám chápu. Zemi velmi ráda. Chápu. Ale nejen z těchto důvodů. Oni se krásně starají o přírodu, náboženství právě mají ten zajímavý model hrubého domácího štěstí, se kterým se tady pereme už 2 roky v našem nadačním fondu, jak to teda aplikovat do České republiky. My tady máme hrubý domácí produkt a něco jiného. No, přesně tak. Přesně a vy byste chtěla jak si dostat do Česka, jak říkáte, nebo dostat, jak si nastavit tady nějaký parametry pro šťastné Česko? Tak nebo pomoc tomu tím směrem. Parametry, spíš je to jenom otevřít debatu, že jo? Otevřít debatu. Jako, nikdo neřízí. Finanční blahobyt je fajn, jo, o tom žádná. Což je jeden z indikátorů, který používá hrubé domácí štěstí, takže tam se nepopírá hodnota toho, aby člověk měl dobře, aby měl střechu nad hlavu, že jo, aby prostě děti chodili do školy a tedy. Ale potom jsou tam faktory jako komunita, nějaké psychologické vlastně jakoby well-being, no, blahobyt, věci jako životní prostředí. A tam si myslím, že máme čím se inspirovat. Třeba Bhután, co se týká životního prostředí, tak se velmi hlídá a tam je to opravdu krásné, že jo? Proto tam ty lidi jezdí, aby se mohli meditovat v čerstvém vzduchu a dívat se na chrámy. No tak tady se taky dá meditovat, ten vzduch není úplně ideální. Právě. Samozřejmě nesmíte meditovat, já nevím, v kralupech, ale musíte si odjet někam stranou. Ale najdete místa, kde se dá meditovat. Teď ta komunita. Komunita je trošku problém tady, ne? My jsme trošku uzavřený jaksi v takových starých zvyklostech, konzervativních, evropských. No. Možná spíš naopak. Teď jakoby ta rodina, že jo, kde muž, žena, děti, žena sedí doma celý den s dětma, muž chodí do práce, to je ta izolace. A to tady není už. No, že jo, je zavřena někde prostě v bytě a teď dojet za příbuzný, má 40 minut autem v zácpách. Ale ona není zavřená, ona má dlouhou mateřskou dovolenou, což je takový výdobytek české společnosti, tak tomu nemůžeme říkat, že je zavřená. Ona a vy tomu pořád říkáte dovolená, to je mateřská. No tak jak to mám říkat, když mají jaksi to oficiální titul, že má 3 roky mateřskou dovolenou. A vím, ale neoficiálně má 16-hodinový pracovní den, že jo. A... Ale dobře, ale venku nemá ani to, tam chodí hned do práce, že jo. Záleží, záleží. No v Anglii třeba? Tak v Anglii zase každý víceméně, kdo chodí do práce, má úper a je to normální. Tady, když člověk má chůvu, tak se říká, že je špatná matka, krkavčí matka, že jo, jako co, vlastně by měla být matka full time a zároveň chodit full time do práce. Nikdo nevysvětlí jak. Ale nějak se to očekává. Musí mít oper, No, ale to už je ta krkavčí matka. To už se jen jako nedělá. Jako, že se nestará o děti, že se nestará o děti, no, ale tak je to takový řešení, který někdy pro to dítě je dobrý, protože ta chůba bývá často. Určitě, já proti tomu nic nemám. To spíš jenom jako když už chcete ten komparativ, já když jsem bydlela v Indii, tak tam, když žena je doma, tak je to plnohodnotné zaměstnání, všichni je ctějí, jak je úžasná, že je máma. Jo, v Anglii, když žena je doma, taky ctějí, že je máma, že to dává ten čas. A já i v Česku ctím. Tady v Čechách, no, vy možná jo, ale ctím, bohužel takových mužů je míň. Jako, že to nic není, že je doma? No, že to je nic není, přesně, že to je automatika, že jo, že je vypráno, že je hezky, že se stará o děti, že se stará třeba o nějaký starý rodiče a podobně. No to ne, no tak to ne, to mně přijde jako nepřijatelný. Ne, ale tak u nás máme dokonce i ten problém, ten je taky celosvětový a u nás výrazně, že mají nižší platy, taky o dost víc než jinde, takže ono to ukazuje. No ale to je i v té oblasti právě těch vztahů, že jo. My to máme trošku zakořeněný takový starý zvyky, taky my máme jiný historický vývoj, tak se nám tady něco zakonzervoval. No a jak vy tomu můžete pomoct? Otevřít diskuzi? No a to je málo, ne? Tak se snažíme různě, že jo, v podstatě ta práce individuální, kterou nebo skupinová, konference, co děláme se ženama, se snažíme najít nějaký paradigmat. Jo? V zásadě přišla emancipace ženy do práce, já bych řekla, že tak trošku jsme v tom ztracený, jak ženy, tak muži, jak to teda má být, má ten chlap vydělávat, má žena být doma, mají oba chodit do práce a vzít si oper, co je teda správně. Já myslím, že to je jak aby se ještě přitahovali v posteli, když jsou oba unavený, prostě dřou v bance od rána do večera, že jo, sice mají hodně peněz, si nemůžu představit, jak dřou v bance, ale to je jedno. No, nuděj se v bance, to jo. Nudou jsou unavený v bance, ale víte, jak to myslím? Že vlastně, jako jak to teda máte? Utahaný z banky, takzvaně. Už se tam nudili celý den, vyřídí 2 hypotéky a jde domů. A ještě přemlouvá lidi do šlamastiky, oni to netušejí, ale No ne, ale tak v té komunitě doma jsem myslel třeba v těch vztazích partnerských. Mm-hmm. Jak se tam dostat k většímu štěstí? Co byste tak viděla jako vy? Nemyslím ten globální systém, který je společenský, ale ten soukromnější, ten v té rodině. Třeba ten muž, aby pochopil, že ta žena, když je doma, takže to je plnohodnotný, no tak když to není schopný pochopit, tak mu to nevysvětlíte. Tak záleží. Ono vlastně, když se ty debaty vedou, když to začíná říkat nějaký starší, zkušenější muž, tak to občas poslechnou. Ale o tom to není ono. Možná spíš v dnešní době, že hlavně rada pro jakýkoliv vztah je vypněte se na chvíli mobilní telefon, podívejte se do očí. No. Tím to všechno začíná. No. Jak jsme teď byli na Sahaře 2 týdny offline, tak najednou ta lidská komunikace má úplně jinou kvalitu. Je to neuvěřitelné, co to dělá. Jak jsme furt zapojeni do nějakých sítí a fakt jako jak se konečně napojit zpátky na toho člověka, který sedí před váma. No to já jsem furt napojený. No tak to vy zrovna jo, vy na to máte to správné povolání, to je nádherné. No já jsem napojený furt, ale no tady vůbec žádný. To, jako... Je tady něco? Je tady, všude. Kde? Jako nechci nikoho jmenovat, ale... Ne, já myslím, kde to sdružení jako osídlí, nebo tak. Jo, myslíte takhle tu komunitu, ne? Já mluvím o konkrétních párech. Já myslím o komunitách. Tak já nevím, v Americe, že jo, se snažila... Jo, v Portugalsku teď mě napadá komunita, která se snaží o otevřenost. Jo. Ale je to náročný, není... No, Portugalsko to nejde, to je daleko. Nechcete se ostěhovat, tam je sluníčko zase. Já vím, že tam je sluníčko, no, ale musíte taky portugalsky ještě a takový, tam je řada problémů. No, ale tak když vyděláte Šťastný Česko, měla byste to tam zahrnout do toho? No. Nebo když je to oblast vašeho zájmu? Já myslím, že Šťastné Česko tak jako spíš to životní prostředí. Životní prostředí? Životní prostředí je hodně důležitý. To mě přijde málo a to dělají ty zelený a ekologické spolky, že jo? Tak proto je škoda, abyste to dělala i vy, ne? Tak proč? Já mám ráda hezký... Ne, to já o tom, lesy. Já proti tomu nic nemám, to já mám taky rád, že jo, ale že to mně přijde škoda, tak když máte takovou znalost a svým způsobem jistou specializaci a znáte ten svět žen, kterýmu se věnujete, že jo, tak byste měla hlavně pomoct těm ženám, nebo tím směrem by to mělo jít. No a abyste pomohla ženám, tak musíte pomoct těm mužům. Mm-hmm. Protože ta žena je šťastná, když je šťastná s tím mužem. A my samozřejmě. Jsme tady tlučený po hlavách teda. Máte ten pocit? No. My budeme brzy chráněný. Jo, ohrožený druh. Tak to musíte do Bhutánu, tam máte tu úžasnou ochranu těch ohrožených druhů. A v Bhutánu jak jsou na to muži? Velké národní parky, tam jsou leopardi, tygři jsou tam chráněný velmi. A muži už taky? Ne. Muži ne, jako muži se zatím moc nestěžují. Bhutánu. No v Bhutánu ne, když tam všechno je jako povolený, ale tady už se to nedá vydržet někdy, že jo? A kam byste se chtěl stěhovat? No když tak asi do Bhutánu. Do Bhutánu, tam to nejde, tam oni nemají rádi cizince. Jako takhle... pěkně hnusný. No ne, takhle, jako turisty ano, a že by se tam přestěhovali právě, že by jim narušili ty jejich tradiční zvyky, tak oni jsou velmi opatrní. Právě proto se zachovali tu unikátní kulturu, že jo, proto se tam... Lidi jezdí, proto je to tak zajímavý. No a všimla jste si něčeho na českých mužích takhle? Jako, co myslíte, že by měli odstranit nebo odbourat? Odstranit? Nebo jestli mají podle vás něco, jaksi nedostatek nebo naopak přednost? Tak prvně, co mě napadá, ty zkoušky dospělosti, myslím, že jsou velmi zajímavé a velmi důležité a možná i jak pro muže, tak pro ženy. Zkoušky dospělosti? Zkoušky dospělosti, nebo i vlastně, dá se říct, přechodové rituály, jo? Takové demarkace toho, že teď si byl chlapec nebo prostě dívka, stáváš s ženou, mužem, jo? Vlastně zkoušky dospělosti, kdysi, že jo, muž odcházel do džungle, musel zabít leoparda, vrátit se s ním, nebo geparda, nevím, co tam v těch džunglích měli přesně. A nebo se vrátil gepard sám. A nebo přesně, anebo se nevrátil. A šel pro dalšího kluka z té rodiny, no. Ale když se vrátil, a nám to tady, jak bych řekla, obrovské chybí, že jo? Spousta lidí žijou s rodičema ve 35 a jako... No a to je celosvětový trend. Je to celosvětový, neříkám, že jenom tady. Takže... No a pak jsou lidi jako já nechci žádný přechodový období, já zůstal chlapcem. Vám to vyhovuje? Tak na tom často trpí třeba ty vztahy, že jo, spousta žen, zvlášť když potom mají mít ty děti, tak chtějí se opřít o muže, který taky stojí nějakým způsobem ve své síle a já jsem co chlapec, chce, který jako je připravený jít zabít toho leoparda. Jo, tak proč tam nevyrazíte? Já vyrážím občas, ale jako chlapec. Jo? Mm. Ne, ale tak to přechodové období, to není přesně stanovený, že jo? Není, to každý má individuálně. To každý má, takže to jde odkládat vlastně. Můžete si říct, já přejdu, ale později, až na to budu mít, tak to pak vede k tomu, že jsou tak dlouho s rodičema. Můžete. Protože se necítí zatím na to, aby přešel, no tak je doma, dokud rodiče žijou a on má z čeho žít. Možná já jsem tak ráda proto bydlela na vojenské základně, kdy tohle se nikdo nenamlouval, každý věděl, že se nemusí zítra vrátit a proto jste, tam žili tím dnem. A... Já chlapa nepotřebuju tam. Ten umí rozdělat oheň. A já nepotřebuju. Naleju petrolej, udělám bagla a hoří to. Já chci ten ceremoniál. No ten vám udělá ceremoniál. Víte, ale kolik je chlapů, co dělají kvalitní ceremoniál? Ale co mi cpete chlapa? No, tak víte, co ten chlapec, jak jste říkal, zkoušky dospělosti, mám takový pocit, že možná nějaká kvalitní chlapská přítomnost. Ale jako nechci, ne, tam je to plný chlapů všude. Já chci kněžku, jako vílu, nebo prostě já chci meditovat, koukat se do očí. Kněžce, ne nějakýmu chlapovi tam. Tam je chlapů všude plno, že jo. Já chci kněžku, která má v sobě právě tu dovednost a zkušenost s tou ceremonií. A třeba... Ale to můžete se faráře si objednat, ten má také zkušenost ceremonií. Ale farář je chlap, ten mi dá poslední pomazání a pojede domů, ale... Já nechci chlapa, já chci kněžku. Můžete na zpověď. Nechci na zpověď, já chci kněžku. A kněžku chci, ať mi tam udělá ceremonii, kurně. Je možný, že se nějaká najde, ale teď mě žádná nenapadá. No a to je zloby. To je zlý. Možná se nějaká najde. Možná jo. A teď je to vaše poslání? Ne, naše poslání je spíš s holčičkama dělat povídání kolem první menstruace. A chlapečci jsou šmejdi? No ne, tak právě s těma chlapečkama by si měli povídat muži. Ale ne, muži už si se mnou povídali, já potřebuji teď holčičky. Pomohlo zase. My už jsme si s klukama všechno řekli. Já chci kněžku. To není kse. Kolik jste vyškolila kněžek? Několik set. Několik set? A nemáte jednu pro mě hodinu? Víte co, každá dělá něco svýho. Jo, některá třeba pomáhá při porodech. Ta vám asi určitě nepomůže v tuhle chvíli. Já, Někdo se specializuje na pohřeb. To jste říkal, že nechcete. Ještě, zatím. To... Můžeme si udělat třeba přípravku na pohřeb. No, tak to můžete, to určitě se nějaká najde. Taková přípravka. A potom pojmenování dítěte, to jste řekl, že máte už jako starší děti. No, záleží, jakýho dítěte. Malýho, většinu čerstvě narozenýho, tak jako se to dělá těsně po porodu, 9 dní, 28, kdo si vybere. Vím všechno, já mám na mysli to, jestli jako ta kněžka by se mnou měla dítě a my bychom spolu dělali teda jako... No, může se to stát, ale to už je na vás, jako to musíte vyrazit do světa, co by muž a svést si kněžku. Může se vám to podařit, já nevím. No to musí nejdřív přijet, ale... A třeba můžete vy za ní. Přece chlap, ne? Jako jak jsme se bavili o té emancipaci, tak chlap má být ten, který jako dobývá, ručí, a kam za ní tady pojedu? Někam do nějakého hnízda kněžek nebo co? Tak oni jsou všude možně po republice, v Praze máte spoustu. Ne, ale já nechci vidět v tom běžném světě, to by se mi zhátil ten pojem té kněžky. Pojedeš do Nuslí, tam Jaruna někde ve 3. patře, je kněžka, hele, no. A tam budu sedět s ní u kredence, to ne. Já chci, aby přijela, zjevila se jako nic, řekla: Jeníčku, už jsem tady, rozdělám oheň, začne hrát na liru třeba, nebo něco. A harfu, já jí to nechám dovíct, tu harfu. Něco, a teď začne říkat: Honzo, soustřeď se, přichází noc, tma si sedá a já budu sedět s kněžkou a meditovat. A vy mi nabízíte, jela byste se mnou na víkend některý? O to já nevím, jak vy svádíte ženy, to je... Já nesvádím. To nemusí být na víkend. Já jenom odháním. Já nesvádím. No, víte co, jako... Ale já chci kněžku. Je pravda, že primárně kněžky pracují se ženama. Pojďme to takhle... No a to není jedna, co by si se mnou dala chvilku? To musíte najít vy. A doporučení? Nenapadá mě žádná. Z těch několika set? No. Vás nenapadá jediná, která by chlapovi pomohla? Tak já se zeptám schválně. Jo, a pak mi řeknete, tak nic. Je to možný. Velmi hezký a když jsem to sama zkusila, tak jsem si řekla, že určitě je víc lidí, kteří o to budou mít zájem a zjišťují, že skutečně ano, protože fakt jako poptávka po těch službách je a je čím dál větší a je obrovská. No to já jsem si i všiml, oni si pozvou faráře na zahradu už dneska. Jasně, že... ano. To se často dělá v tandemu, že je knižka i farář a jako tak jako harmonicky si spletou něco, co je úplně novýho a vlastně co si ten pár přeje. To je na tom to hezký, že to může být opravdu individuální. V co oni věří, co je pro nich důležitý. Třeba jestli mají děti z předchozích manželství, tak se to tam nějak zakomponuje. Jo, vlastně uctějí si předky pro ty, co to mají v rodině jako důležitou složku a podobně. A potom vlastně to je fakt na míru a i ty sliby můžou být na míru, což si myslím, že je fajn. Sliby? Protože... Sliby, no tak jako... Jo, ty sliby jako je manželství, ty... že co je manželství, co si ty lidi slibují, že si to můžou upravit, aby to slibovali ze srdce, jo, a ne protože ta formulka, jo, co mám tam. To myslím, že je třeba velmi důležitý a velmi hezký. Čili vy pracujete u záchranné služby a kromě toho ještě děláte toho koronera. Tak by se to dalo říct. To. Oni teda kněžky taky do toho dělají trošku. Já jsem slyšel. Slyšel jste? Což není špatná. Můžu vzít pana Gutvirtha. Což není, no, oni hlavně, tam bych se asi... S kytarou to tam můžeme rozjet, ale... A on mi napíše neschopenku na závěr. Já bych se... Když ta vaše žabka nebude moc, no. Já bych se jich bál. Co jste říkal, že byste se jich bál? Ano. No, já se vám nedivím. Čeho byste se bál? Já nevím, ono jich je moc. Když říkala stovky. Těch kněžek? No. No, všechny jsou tajný. Ale když ji potřebujete, tak není žádná. No já, to jsem právě taky divil, no ale... No ale ještě k té profesi. Ona u nás je nějakým zákonem asi od 2011, nebo koroner, že? Ano, ano. Do té doby to nebylo. A jestli jsem tomu dobře rozuměl, oni to dřív dělali stejně lidi od záchranné služby? No, takhle, v nemocnicích, že jo, prostě obvodní lékaři, ale ty nemají tolik času. Záchranná služba už to jako na nikoho hodit nemůže. Ano, ano. No a já, jak jsem dělal u té záchranné služby, tak mě to trošku jako, ne, že durdilo, ale říkal jsem si, že to je takový nesystémový. Že jako by bylo lepší léčit ty živý. Že? Ano, ano. No a takže když přišla ta, jako teďka si představte, že vás pozvou do kanceláře a řeknou Járo. Což jste vy v tomhle případě. Jako já. Tak teď se ukaž blamáš. Budeš to dělat nebo ne? Jak ukaž blamáš? No ne, helejte, takhle, když jako... Jo, že jste to kritizoval. Ano, že kritizuji, že něco takového není. A oni řekne, tak teď je to. Teď je to, teď je koroner, tak Járo. Ano. Tak vy jste si řekl. Takhle to dopadlo a říkal jsem si, tak ono se to nějak rozjede, tak já jako jim pomůžu s tím začátkem a zatím to jede furt dál. No. Zatím je furt ten začátek. To ne. No tak asi, když taky máte tu dispozici, jak si... To je možný, že na všechno musí být talent, na herectví. Takhle kněžku může dělat třeba nějaká... To já nevím, to já jako... To, o tom jsem ještě zatím... To jsou jich stovky, takže vidět, že to jde. Já akorát jsem čet starý ty řecký báje, tam byly ty věštkyně, že jo? Ano, ano. No ale na druhou stranu, tak vy se musíte setkávat často s těma nepříjemnýma věcma. Mladí lidi na motorce, že? To je hnus. Ale to se setkáváte, i když jste v té záchrance samozřejmě. To je pravda, no. To k tomu přijedete a tam jsou chudáci rozesetí někde. No a co si o to myslíte takhle, když vidíte ty mladí lidi na motorkách? No tak... Myslím si, že to je blbost. Jo. Pak tam mají hrozně kytek. Léta jezdíte kolem těch pomníčků. Ano, to je pravda. A myslím si, že oni sami ještě 5 minut předtím, než k tomu došlo, si mysleli, že jsou nesmrtelní. No, my jsou v nějakém opojení z toho. Já nevím, já bych to ani, já myslím, já jsem jednou jel na silný motorce, ale ne jako, já mám řidičák na motorku, pozor, jako. A ten jsem si dělal kvůli Verolexu. Vy jste trošku vejtahá takové. Ano. Neschopenky, motorka. Velorex. Jsem uvažoval. Ano, tak Velorex to je nezařaditelný z hlediska kategorie. No, ale musíte mít řidičák na motorku. No tak nemusíte, protože už neexistuje Velorex. Jo, existuje, oni mají srazy. To máte... Co, jak ty kněžky? Ano. Jo, že jezdí tyhle. No, no ano. Tak to jo, protože to je unikátní zařízení. No je to naprosto. Já to obdivoval, že jo. To je něco mezi autem, stanem, beruškou a ano. motorkou. Je to krása. No a bylo to úžasný kdysi. Já jsem jako malej si říkal, že to je jediný, na co si možná našetřím jedno. Ano, to bylo přesně můj případ. Taky? Ano. Že by přijel záchranář a ježiš, tam je krev. No to ne, já vás proto obdivuju, že vy se takhle nezhroutíte jako já. Já jsem v tom sral bodka, ale představa, že přijde záchranář, ježiš, vy to máte štíplý. Hele, sral bodka určitě nejste. V tomhle jsem. A víte co, vždycky, když je nehoda, nebo něco takového, tak všichni, když se jedou auta, tak tam tak koukají, že vznikne ta kolona, že jo? To víte? No jo, dobrý. Jak všichni koukají? No, mají takovej. No, to já se jim nedivím, tak jsme zvědavej druh. Teď kvůli tomu jsme tak dobrý. Já vím, no. No, že jsme ale zvědaví. Tak vlastně, když takhle koukají, tak často koukají na vás tam. Na mě ne. Myslíte? No tak vy jste tam u toho. Ty, já si ničeho nevšímám. Já to jsem chtěl vědět. Ne, vůbec ničeho. Já nic nevidím. Já v té chvíli nic nevidím. Vnímáte jenom ten příklad. To je jako když jedete na lyžích po černý sezdovce. Já nejezdím na lyžích. Tak počkejte, tak čemu já bych to přirovnal? No k rybaření ne. To nedělám. Já nejsem tak, když jste tady mluvil o nějakém rybaření. To mi nabízela tady Lilia, že by pozve nějakýho chlapa, ať se noune na ryby. Když jsem chtěl meditovat s kněžkou, tak ale... čemu já bych to přirovnal? Já nevím. Kdy nic nevidím? No právě, že se musíte soustředit jenom na tu... To vám taky vyčistí mimochodem hlavu. No to jo. Možná líp než ty hvězdy na Sahaře. Jo, a úplná pecka. Ale je... hvězdy na Sahaře jsou taky dobrý. Taky, to víte, že jo. Ale budeme to tajit. Nebudeme, ne. Ale tak, jako kdyby jsme tam byli, nějaká parta kněžky a my. A... Jasně. Byly hvězdy, oheň, že jo. Je tam zima. Tam je výhoda, že nic nechytne. To nemusíte ani hasit, když si jdete lehnout. Ne, nehasíte. A na Sachaře pár dní bych vydržel, vy taky, že jo? Určitě. Jo. A co vy si o tom myslíte takhle? O čem? O tom rozvolnění. No, já si o tom myslím, že já bych to lidem přál, ale skutečně fakt jako já. Helejte, já vám to řeknu. To mě napadá. Já vám to řeknu jinak, jo? No. Podívejte se, vy jste mladý člověk. Mluvíte mi z duše. Tak, ale já jsem zažil to táč, jo? Já taky. A teďka máte knížky. Na YouTube máte přednášky. No. Jestli pak se koukáte na YouTube někdy na přednášky. No. To je úžasné. Je? Hvězdárna Planetárium Brno. Počkejte, vy byste chtěla, abych se koukal na umělé hvězdy? Ne, to jsou přednášky. Ne, to vy, to je přednáškový sál. Já vím, ale to je dobrý, když je hnusně venku zima. No to jo. A když je pěkně, no a tak co pak ono dneska není hnusně zima? Dneska jo, ale bude jaro za chvíli. No to se tak těší. Proč? No se těšíte. No, tak proč neposedět s kněžkou někde? Ne, kněžku, myslíte? Já bych se bál. Proč? No, protože... Čeho? Já vám něco řeknu. No. Oni my to si můžeme tady říct. My jo. Oni ty ženský jsou takový jako, já bych řekl přímo čarodějky. No kněžky. No a oni mají nějaký takový 6. nebo 7. jako... Mají, no. A smysl a na to já bych si dal velký pozor. Já si ho dávám. Takhle. No, ale v tom je to dobrý. Ale, pane doktore, v tom je to dobrodružství. My ten smysl nemáme. Nemáme. Tak proto... Dobře, ale chrání tady, třeba teď tady, no. Jsme chránění. Rozumím? Teď jo, no. Jako nic se nám nemůže v podstatě stát. No. Kdyby jo, tak jste tu vy, no. No. Jo, ale chápete, být někde sám s kněžkou, já bych to považoval za dost velký jako... No je to održku. Hada, bosou nohou. Ale já jsem riskér. Pardon, tak to proti gustu žádný disputát. Ale... Vy záchranář se tohle bojíte? No, a co kdyby mě ublížila? Vidíte to? Ne, no tak pozor, pozor. Co kdyby mě ublížila? Tak to já vám řeknu na poslední. A já bych zavolal záchranáře. Ano, vy si dáte, protože to je, tam je, slyšeli jsme, tma, ticho, 60 kiláků daleko, nebo kolik. No. Takže vy budete mít aplikaci záchranka ve svém chytrém mobilním tukátkovém telefonu, že ano, který jste si koupil k Vánocům, že jo, dal jste si ho pod stromeček, že jo. No ne, já žiju jinak než vy, já si nedávám takhle mobily pod stromeček. Ne? Ne. Já si je kupuju během roku. To je jiná kultura. Já nemám pod stromečkem nic. Já nemám stromeček.